A přetančení, které uvidíme, se jmenuje Korálky. A už si můžete zopakovat potlesk. No, Neplakej, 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 nic přece nestojí za to. Svět je totiž celkem lidský, svět je lidský, tak už neplakej. Neplakej, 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 tvý nářky písnička slyší. Písničkou chce ti být těžší. Chápem nějaký, tak už neplakej. Holčičí slzičky na šňůrku dám a pak si na rohu otevřu rám. Slzičky v tom rámu nezvyklém stanou se žádaným andělem. Holčičí slzičky, ty koupí každý den, koupí je každý kdo si chce poplakat. Kdo si chce poplakat, neplakej, neplakej, neplakej. Noc je tam obloha hvězdná, na každých sosnejí vezme, spisem přesadě a už neplakej, neplakej. Holčičí slzičky na šňůrku dám a pak si na rohu otevřu krám. Slzičky v tom krámku nezvyklém stanou se žádaným andělem. Holčičí slzičky, ty koupí každý den, koupí je každý, kdo si chce poplakat. Kdo si chce poplakat, neplakej, neplakej, neplakej. Noc je na obloha hvězdná, nádržných sosnejí vezma, spisem přesadě a už neplakej, neplakej. Tak to byly děti a junioři z taneční školy Duha, Česká Lípa, choreografii učitele tance a majitele taneční školy Duha Karla Řídele. Můžete být ke sbíraní dětských kostýmů a všechno do toho ještě, že jsou